Čaute, jsem tu u dalšího dílu, u toho speciálu, takže teď vlastně jsme tady, tam je hotel, tady se to ještě dodělává. Jsme na chatě, tady jsou 3 postele v jednom pokoji, jo. Tady to je jedno patro, je to úplně super. Dole hraje televize. Tady další pokoj, ještě jeden. A tady já nebydlím, to je bosa, to. Já nebydlím dole. Počkat, ještě tady. Já ukážu koupelnu. Tako, je docela dobrá. Vidíte? Teď to je koš. Tady jdete po schodech. Tady je míč. Tady je televize. Tady jdeme. Tady já spím. Já. Tady máme dom. Tady máme prostě madračku. Tady je teď nevím, jestli to vidíte. No, to vidíte. To je ta televize, tady je stůl. Tady máme zapečeno. Jo, teď je dort. To je kof. A tady máme zapličky a tam. Tady vás je super. Tady, jo, teď tam jdu, mami. Tak. Tady se vlastně jde. Teď tu jdete, tady máte takové ty. Tady máme auto. Tam, jak jsme viděli z balkónu, tady je světýlko, tady taky, tam taky. Takže jako to je tu super, tady ne. No, tak jako jestli mám tenhle speciál, ještě asi to možná uděláme ještě jinak. Na pomlásku v pondělí, to bude úplně speciál. No, takže jako prozatím jako jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, a jestli ne, tak prostě dislike. A jako byla bych ráda, kdybyste mi dali nějaký koment a tak, jo. Tak čusík.